Potkal anděl anděla, pravil prosím jen chvilku stůj, dal nepříliš zvesela, jsem trochu se navem, bratře můj. I anděle mají občas ve tváři stín, když v sobě nosí přání nesmělé. Provokace. Prosím tě. Jen pijte, já si dám s vámi. Ani řádně nasvačit, teď namít neperdřiť, andělé nejít. Kam uvelebí. Zdrchaně zní ten svatý chor, hůř než banjo z Mlžných hor a troubí tóny. Co jsem teď naposledy poslala do toho obchodáku v Paříži, to nechtělo bouchnout. No, naštěstí jsem tam u toho ale byla. Povolám tě jako svoji asistentku a udělám z tebe zástupkyni nebeských odborů. No, jsi přece nezávislá, když nejsi odtud. Každá změna je jenom k horšímu. Ne, já teda taky končím. Nebudu lepší cesty ke spokojenosti všech. Mé návrhy budou směřovat k lepší efektivitě. Moc již nabízí zdola v kritické době, kdy chybí nám podpora z hůry. Nevěří někteří, že se tak stane, prý jsou zasjednocení, však oni pochopí, co je a co dobré není. Takže nám stačí malý kousek pruhu. Jsme přizpůsobiví a tolerantní. Přišli jsme s takovým skromným designem. Já tady budu sedět v kanceláři a řešit případné nedostatky, než se všechno zaběhne. Koukám, že od vás už jsou tady všichni, ale od nás tu ještě nikdo není. Automaticky. Smrtka na všechny sepsaný a rovnou nám je sem dolů lišuje. Předvádíš tu nudnou show a nápady máš triviální. Já jsem ta, co je z nás dvou, prostě zlá a nemorální. Já na trůnu se tmělem objevím se v mocné záři s tím, kdo býval andělem. No tak dámy, žádný svár, už to chytá správnej tvar. Zbývá nám jen malý krok, pak nastoupí tvrdý rok. Malý krok pro rohatýho, obrovský skok pro inferno. Jak řek Neil na měsíci, Jak řek Neil, to bude terno. jak řek Armstrong na měsíci. Jak řek Neil, malý krok pro rohatýho, obrovský skok pro inferno. Ty máš vždycky chytrej plán a na mě zbývá práce černá. Ať rozhodne peklapán, která z nás víc je mu věrná, prohnanější, nadprůměrná. Já na trůnu se tmělem objevím se v mocné záři s tím, kdo býval andělem. No tak dámy, žádný svár, už to chytá správnej tvar. Zbývá nám jen malý krok, pak nastoupí tvrdý rok. Malý krok pro rohatýho, obrovský skok pro inferno. Jak řek Neil na měsíci, Jak řek Neil, to bude terno. jak řek Armstrong na měsíci. Jak řek Neil, malý krok pro rohatýho, obrovský skok pro inferno. A pak kdo může za kyselý deště? Ale nahnula. Proč mluvíš jako nějaká ženská? A co asi jsem? Podívej sem, pro tebe něco velice
jasný? A pro mě jako nic? Tobě, jakožto nižšímu personálu stačí, co máš. Tak si tady vyšší personále uklidně sami. Nebojte se nic, když nás bude víc, zvládneme náročné úkoly. Nevadí nám led, nevadí nám hic, překážky, louže a výmoly. Nebojte se nic, když nás bude víc, zvládneme náročné úkoly. Ruku v ruce jdem, budou... Nepatří náhodou do pekla? Podívám se. Asi jsem se ukopla. Necháme ho asi trochu vycukat. Počkám tady, mám času dost. Pravda je jak kámen, který v studni ukryjí. V její vodě tucty pilátů, pak si ruce umyjí. Lež je svůdná květina a kdo si přivoní, i když prý krátké nohy má, stejně ho dohoní. Neneseš nebeskou rosu? Dneska se nebude přeměňovat na manu? Ne, dneska se nebude přeměňovat. Zbylo jí tam od včerejška ještě dost. Proti tomu, co vidím tady, byla Sodoma Gomora skautský tábor. Kde zbyla? Tohle ti nikdo trpět nebude, rozumíš? A jdu se na chvíli natáhnout. Přátelé, komise včera přijala směrnici 225. Smrt nikdy nespí. Příchozí, vezměte nebeské pero a napište 10x desatero. To už se fakt nedá vygumovat. To se již nedá vygumovat. Pod věčným dohledem Božího oka, raději stručněji než ze ši. Chyběl mi a teď nám chybí ještě víc. Všem nám tady chybí. Komise, je to chyba samotného Boha, jak to od začátku nastavil. Většina duší je totiž rovnou do pekla a tam jsou životní podmínky neúnosné. Proto jsme přijali kvóty. Norma číslo 226, každému, co jeho jest, nový koncept představí. A mnohem větší záruky, že práce půjde od ruky, více duší, co tu buší, odbaví. Přece nestlousneme v baroku, hurá sláva pokroku, kupředu nás pohání. Půjdeme
Jdeme bok po boku, navzdory slovům proroků. A všechny zvony, co jsou v nebi vyzvání. Tahle nová směrnice osvědčí se velice. Pokroková novela nám tady chyběla. Osvědčí se velice. Nic si nezabrání před nás povolání, nemáme vztah do globalizování. Ta nám tady chyběla. Ať vyjdou ze svých temných bran a pomůžou nám splnit plán. I pracovníci z podzemí jen naděj hejbnou kopitem a na schodišti odkryté. Osvědčí se velice pokroková novela, ta nám tady chyběla. Osvědčí se velice. Nic si nezabrání před nás povolání, nemáme zájem o globalizování. Ta nám tady chyběla. Nic si nezabrání před nás povolání, nemáme zájem o globalizování. Ta nám tady chyběla. Viděli jste to? No to snad není možný. No vždyť to dělám jenom pro ně. Ano. Dobrými úmysly se dá vždy cesta do pekel. A nemám s nimi raději jít promluvit? Ne, co bys jim vysvětloval? Slavný muzikant je tady, podívejte se. Tu kytaru tady v nebi potřebovat nebudeš. Ne, tady musí být absolutní klid. Byla to taková bokovka. Klepla jsem ho rovnou na koncertě. Že jsi zabouch na nebeskou bránu, no. Prosím tě, říchu si za ten život nasekal. Počkej, 2, 3, dej to tady mám na 3 stránkách. No, to se jen tak nevidí. Ale já vím. Jmenuji se O'Reilly a občas takhle sedím. Na posteli sedím, do prázdné flašky koukám. Ten koukalný ráno a já do něco ty hledím. Celý tělo svědí a v uších mi houká. Včera jsem přetáhl whisky a teď mě oči pálí. A teď ho oči pálí, jak do pekla vystoupí. Co pak jsem asi švanil, když jsme tam s tou holkou stáli. Možná, že si vzpomene, až novou láhev koupí. Whisky špouchá sudem, už je těžko lepší bude. Je pozdě se teď snažit, stejně nás pekle budou snažit. Roztočit všechny prachy a hlavně žádný strachy. Až prstem začnou kývat, tak cestou budem zpívat. A taky nějaký hlasy, to jsem měl noční můru. A ta na něj křičela, že chlastat prý je hřích. Mávnu sice rukou, přesto se trochu bojí. Přesto se trochu bojí, že ta můra pravdu měla. Už se mi svírá, když u okna teď stojí. Můj pane, než boží vás zažene tam kapacité. Že se uvidí, nikdy se nevzdá, nikdy, rozumíš? Pane, nezlobře, pane náš, nezlobře. Pane, odpust nám. Dopis z nebe. Svatá věta za větou. Jestli mám prej večír volno na nějakou slavnost, že mě Z hůry za mě občas slovo ztratí. Od té doby, jestli sliby mladí, stojí při mně někdy všichni svatí.
párty, o jaký se mi nesnilo. Když jsem se pak ráno vzbudil, přemítal jsem bylo nebo nebylo. Od té doby, jestli sliby platí, z hůry za mě občas slovo ztratí. Od té doby, jestli sliby platí, stojí při mně někdy všichni svatí. Za 100 u zvukaře si můžete koupit, se sám písničky líbily, už jich víc nebude, takže máte šanci a určitě my nekončíme, zkoušíme novou hru, která se jmenuje Lockdown.